Portál Pokec 24 dne 5.8.2023 uvedl článek s názvem Rozvod v africkém stylu. Stále více zemí černého kontinentu se od Francie odvrací. Hranice francouzské Afriky v poslední době praskají ve švech. Země, které dříve vzhlížely k Paříži, hledají nové spojence v zahraničí. Na konci července nigerská armáda odstavila prezidenta Mohameda Bazuma. Moc přišla na Národní radu pro záchranu vlasti, která okamžitě pozastavila vývoz zlata a uranu do Francie. Loni v září došlo v Burkině Faso k převratu, rok předtím v sousedním státě Mali. Další africkou zemí, která by se chtěla vymanit z vlivu Paříže, by mohl být Senegal. Bez zlata a uranu, potitulek. Jedním z prvních rozhodnutí chunty v Nigeru, kromě pozastavení platnosti ústavy, bylo zastavení vývozu zlata a uranu do Francie. Země je sedmým největším světovým producentem uranu a je druhým po Namíbii v Africe. Loni Niger představoval asi 5% světové produkce uranu, zatímco dodávky od státu pokrývaly 15 až 17% potřeby Francie. Hlavní město Niamey. Asi 75% veškeré elektřiny v Páté republice zajišťují jaderné elektrárny, takže zastavení dodávek surovin pro jaderné palivo vyvolalo obavy o energetickou bezpečnost země. Paříž na události v Nigeru, který byl do roku 1960 její kolonií, tvrdě zareagovala a slíbila, že bude chránit své občany a státní zájmy v zemi. Podtitulek Tábor nespokojených. Poslední době roste v afrických zemích nespokojenost s počínáním Paříže. Po Nigeru začaly demonstrace v Senegalu. Aktivisté vyšli do ulic, aby protestovali proti zatčení opozičního vůdce Usmana Sonka. V některých částech země akce provázelo pálení francouzské vlajky. Mnozí dodnes nadávají Paříži za vměšování do libyjských záležitostí, v důsledku čehož byl svržen Muhammad Kadáfí. Země upadla do propasti občanské války a teroristé se aktivizovali na území sousedních zemí Burkina Faso, Mauretánie, Mali, Niger a Čad. Guinea-Bissau, Mauretánie a Togo byly během pandemie koronaviru z Paříže rozčarovány, protože francouzskou pomoc v boji proti COVID-19 považují za nedostatečnou. V médiích a ve veřejných projevech v Kamerunu, pobřeží Slonoviny a Konžské republice se stále častěji objevují pochybnosti, zda je Elizejský palác schopen zajistit jejich bezpečnost tváří v tvář hrozbě, kterou představují džihadisté. A rovníková Kvina loni na podzim zahájila řízení proti Francii u Mezinárodního soudního dvora, kde ji obvinila z neplnění mezinárodních závazků v boji proti korupci. Hlavní nároky vůči Francii ve všech těchto zemích jsou podobné. Ignorování zájmů spojence a lakomost. Podtitulek Postkoloniální minulost. Francouzský prezident Emmanuel Macron se letos v únoru pokusil vše změnit a zlepšit vztahy s bývalými koloniemi. Během svého afrického turné prohlásil, že éra francouzské Afriky, France Afrique, formulovaná v době Charlese de Gaulle a naznačující neformální opatrovnictví Paříže nad bývalými koloniemi na kontinentu, skončila a nadešel čas budovat bilaterální a multilaterální vztahy novým způsobem. Ve většině svých bývalých afrických majetků si Francie po dlouhou dobu udržela politický, ekonomický, vojenský a kulturní a ideologický vliv. Afričtí vůdci obdrželi komplexní pomoc výměnou za privilegia pro francouzský obchod. Kromě toho Paříž nadále používala kontinent jako testovací prostor pro nové modely vybavení a zbraní a také diktovala africkým zemím, jak se mají v určitých situacích chovat. Věrnými společníky Elizejského paláce jsou stále Benin, Gabon, Gambie a Čad. Pro tyto země je Francie jedním z předních politických a obchodních partnerů. Navíc Paříž aktivně podporuje profrancouzské elity v těchto zemích. Podtitulek
restart vztahu. Africký kontinent byl vždy cenným aktivem Francie a symbolem její velikosti, proto Elizejský palác bolestně reagoval na jakoukoliv aktivitu konkurentů v regionu a snažil se jí čelit. Někdy mám pocit, že se myšlení nezměnilo tolik jako naše, když čtu, slyším a vidím, jak lidé připisují Francii úmysly, které ona nemá, řekl francouzský vůdce a dodal, že Paříž dodržuje politiku nezasahování do vnitřních záležitostí afrických zemí. Mnozí na kontinentu považovali slova francouzského vůdce za mazaná. Paříž aktivně zasahovala do záležitostí bývalých kolonií. V roce 1979 francouzské jednotky svrhly diktátora Car Bokassu a v roce 2011 proti francouzského prezidenta Pobřeží slonoviny Laurenta Gbagba. V roce 2013 se Paříž zapojila do urovnání situace v Mali. S pomocí operace Serval ve Středoafrické republice, s pomocí mírové operace Sangris. V obou případech se Elizejský palác řídil ekonomickými zájmy země. Francouzské letectvo také pomohlo vyrovnat účty s bývalým libijským vůdcem Muammarem Kadáfím. V roce 2015 dosáhla pařížská intervence do afrických záležitostí svého vrcholu. Ve Středoafrické republice, Mali, Burkině Faso, Mauretánii, Nigeru a Čadu souběžně probíhaly vojenské operace proti islamistům. Žádný z nich nevedl k úspěchu. Prezidenti Jacques Chirac, Nicolas Sarkozy a François Hollande se pokusili obnovit vztahy s Afrikou v různých dobách. Všichni se řídili tím, že model vztahu byl založen na koloniálních postojích, které bránily budování rovnocenného dialogu s africkými zeměmi. Ani po odklonu od této koncepce se však francouzské úřady nevzdaly svých ambicí na kontinentu. Prezident Emmanuel Macron, který během svých dvou volebních kampaní prohlásil o nepřípustnosti v uvozovkách kolonizace vztahů s Afrikou, pokročoval v politice předchozích francouzských vůdců, spočívá ve vnější kontrole nad politickým směřováním afrických zemí, vojenskou přítomností, včetně boje proti teroristickým hrozbám a také lobováním za zájmy francouzského biznisu. Podtitulek nezvládl situaci. V roce 2022 se francouzské úřady pokusily přehodnotit přístup k přítomnosti svých vojenských sil v zahraničí. V listopadu byl zveřejněn zakládající dokument obranné politiky země Strategic National Review, ve kterém místní vojenští vůdci skutečně připustili, že Paříž není schopna budovat spolupráci s africkými spojenci. Francie se snažila udržet na oběžné dráze svého vlivu co nejvíce zemí z bývalých kolonií, ale na to nebyl dostatek sil. Kontingent 2000 až 5000 lidí nezvládl všechny svěřené úkoly, mezi které patřil boj s terorismem, výcvik místních ozbrojených sil a pomoc různým misím při realizaci humanitárních projektů. Efektivita francouzské přítomnosti klesala, čemuž místní úřady nemohly nevěnovat pozornost. Neúspěchem byla protiteroristická operace Duna v Sahelu, to je Mali, Čad, Burkina Faso, Mauretánie a Niger. Vliv Paříže na kontinentu začal rychle upadat a francouzská Afrika se začala hroutit. Koncem loňského roku Paříž oznámila konec protiteroristické kampaně poté, co se začala ozývat ostrá kritika místních úřadů na adresu francouzské armády. Kontingent 5000 lidí, kteří se zúčastnili Barkhane, byl nucen opustit kontinent. Podtitulek Potíže na dvorku. V posledních 10 letech Francie výrazně omezila svůj vliv v řadě afrických zemí, které byly součástí její koloniální říše. To platí zejména pro země v Sahelu. Paříž již ztratila 3 klíčové státy, které jsou pro ně docela důležité, říká Sergej Fedorov, přední výzkumný pracovník Ústavu Evropy Ruské akademie věd. Expert dodal, že tyto 3 země se vyznačují velkou politickou nestabilitou.
Večírky tam nefungovaly. Bývalí francouzští diplomaté, kteří se nyní stali odborníky, z velké části obvinují Ruskou federaci, protože se domnívají, že se tak stalo kvůli jejímu vlivu. O to podle politologa vůbec nejde. Francouzská politika zaměřená na pomoc těmto zemím nevedla k žádným zvláštním výsledkům. Teroristické skupiny nebyly poraženy, bezpečnostní otázky nebyly vyřešeny, obyvatelstvo nadále žije v chudobě jako dříve, v regionu není moc elektřiny. To vše oslabuje pozici Francie v zóně, kterou považovali za svůj zadní dvorek, shrnul specialista v rozhovoru. Není snadné se zlomit. Tolik potitulek. Vedoucí výzkumný pracovník Institutu asijských a afrických zemí se zase domnívá, že než Francie oslabí svou přítomnost a vliv, aspoň v západní Africe uplyne ještě hodně času. Za poslední 4 roky došlo v tomto regionu k 7 vojenským převratům. Taková zvýšená pozornost dění v Nigeru je způsobena tím, že hospodářské společenství západoafrických zemí ECOWAS poměrně ostře doporučilo novým úřadům země ultimátum požadující, aby vrátili bývalého prezidenta k moci, a také tím, že se události v Nigeru kryly s ruskoafrickým summitem v Petrohradu, na kterém se sešli všichni Afričané, vysvětlil politolog. Expert poznamenal, že přítomnost Paříže v regionu a v konkrétních afrických zemích je poměrně silná. Například hlásili, že nadvláda Francie v Mali skončila. Ve skutečnosti země jednoduše přeformátovala svou vojenskou přítomnost v této zemi, stáhla část svého vojenského kontingentu, ale zároveň zůstala v Mali a stále poskytovala služby instruktorů a cvičila vojenský personál, vysvětlil Afričan. Dodal, že důvod, proč jsou v regionu přítomní francouzští a další zahraniční vojáci, nezmizel. To je vážná hrozba, kterou představují džihadistické skupiny. Vztahy Francie s většinou jejího bývalého majetku nejsou ničím zastíněny. Stále tam je. Většina zákonů v těchto zemích je dědictvím koloniální minulosti. Myslím si, že bez ohledu na přijatá opatření najdou nové úřady v Nigeru a vnější síly kompromis, vyjádřil naději specialista. Čerbakov se domnívá, že zpřetrhání vazeb mezi Nigerem a Francií není tak snadné, jak by se na první pohled mohlo zdát. Jedná se zejména o dodávky uranu. I kdyby k tomu podle odborníka došlo, vztahový systém to příliš nezmění. Potřebné suroviny bude Paříž klidně nakupovat na mezinárodních trzích a Niamey bude moci kompenzovat ztráty z neprodaných surovin hledáním nových kupců, především je to Čína. Nové úřady také nechtějí zůstat přes noc bez devizových příjmů a bez trhů, shrnul expert v rozhovoru. Jak vyšlo ve známost, francouzská společnost Orano, která v Nigeru působí téměř půl století, pokračovala v těžbě uranu v rozporu s nařízením nových úřadů. V současné době se těží pouze jedno pole, které se nachází u města Arlit, centrální části země. Tolik celý článek.